Pro další díl zanechte aspoň 100 lajků. Nezapomeňte i odběr. A my jdeme na to. Marcy, I didn't know today was your birthday. Yep, I'm 18. Able to legally vote. Pochopil. I could legally f***. Ještě jak se pozrela dozadu. Na Freda se koukala. A pak ta Daphne jenom. What did you wanna say? Ale prečo tam byla taká pauza? Není možné. Proč asi, no? Jako takhle mám rád právě taky ty uchylné scénky, co jakoby, jsou jakoby skryté, chápeš, že ti nebijou rovnou do očí, čili to je takový, jo, vtipný, protože to děcko to nepochopí, chápeš? Jo, to s tím jsem se dostředil, kopu krát. Když to tady to doslova bije do očí, jo? A to je ještě český výtvor, takže o to horší to je. Tam, kde já jsem se zdála, bylo vždycky krásně uklizeno a čisto. Na stole šampaňský, v lednici kaviár. A v posteli... Hračky! A jaký? Exposed! Česká kinematografie opět zasahuje. A to mě pobavilo, no. Pojďme kouknu na přirození tady tohoto pejska. Jasně, no, a teď ta holka, že je jediná taková jiná reakce, že já kluci jenom... A ona, jako víš co? Aha. To je pele. Hej, ale to by ma například nenapadlo, toto by ma nenapadlo. Hej. Až taky dirty mind dnes. Já jako po těch čtyřech dílech už trošku mě to ovlivnilo, ale... Tak. Už ta to zkazilo, zkazilo ti to dětstvo už moc. Taky jsem hemis. No? Mám i žihadlo. Vážně? A kde? V kalhotách. Oh. Je tam v bezpečí a nic se mu nestane. Dobře, ukaž mi ho. Ne, to nemůžu. A to jsem si myslel, ty žádné nemáš. Zastře ho. Dobře. Hej, ale toto je legit, to si všimně aj děcko. Hey, jako jo, tady tohleto je v pohodě, tu jsem teda spíš jako, že to je i vtipný prostě, tak proč by to nemohlo být? Už tak, Copperbottom. Tohle je od vaší mámy. Hele, hele, není tam něco i pro mě? Jo, něco mi to bylo. Tohle je od mojí sestry. Poznávám její rukopis. Koukám, že kompilace se mi povedla. Ajo, ajo, fúha. Co asi mezi jeho sestrou a ním bylo? Does your despondent child say I'm busy a lot? Oh, Timmy, we're taking Dr. Bill's. I'm busy. Do they use a lot of paper towels, spend too much time alone in their rooms and say don't bother me? I'm just gonna take these paper towels up to my room alone, so don't bother me. Oh no! We're bad parents! Chce trávit pokoj víc času sám s toaletním papírem, že? Tady je jasné, že jako s těmi okouzlenými kmotříčky zase se něco posralo, že ten toaletní papír potřebuje na něco normálního, jo? Tady jde o to, že to vyzní i docela dvojsmyslně, chápeš? Ne, on si išel honcovat, neverím. Fajn, dobře, tak ty to vidíš jednosměrně, nevadí, já ti to nebudu vymlouvat, protože i... Načej, jsem potřeboval toaleťák v izbe, no, more, já nevím. Ups! Ne. Zlaté. Jo, zlaté. Jasně, zlaté, vole, co pro tebe není zlaté? To není už náhodou pohádka Johnny Bravo, či to je furt toto jisté, ten Timmy? To ne, to nebyl Timmy, to byl takový ten, jak víš, takový malý doktorek se zrzavými vlasy. Jo, ten malý Dexter, hey, hey, ten malý zmrt, jo, už vím co. To ještě sledoval, že? No jasně. Ježiš, já jsem tak pištý na to, já jsem Cartoon Network kid. Look, doubloons! Don't drop them. Jo, pojďme dát do kresleného seriálu typický vězenský joke, jo. I hate this channel. Now! A paprskem vpřed, stroj najdu hned. Ještě vyříznout otvor pro nohy. Víš, možná to bude lepší takhle. Jakože proč mu to asi doporučila, že jo, já? Aha, jo, to je prostě že taky, že... You dig it! Na hlavě to vypadat furt líp. Bol ale keke. Prosím tě, kdy ses naposledy namazal? No to přece nemůžu rozebírat před svojí sestrou. Fuj. Tak nějak se mi zdá, že i v tom robotním smyslu to docela zní stejně úchylně, jak když by to řekl člověk, víš co? To namazat, vyleštit jo, prostě. Jo, poviem kamarátovi, víš co, dneska nejdem vonku ani pít, lebo musím se namazat poriadne. Jdem ho preleštit. Třeba auta taky používají takové ty, jakoby, joky na sebe. Hej, tak já si nevím představit McQueen a jak si masti. No. Například. Ty lípi zavidí.
Hej, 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 to je čo? To má být pokrčený koleno. To je čo? To bylo čo? Ne, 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 ne. Mune, tohle bylo pokrčený koleno, já nevím, co tam vidíš tak špatný. Pek, vole. What the fuck, to byl omyl, když to byl omyl, no tak člověk to napadlo. No byl to omyl, oni původně zamýšleli, že to je pokrčený koleno, prostě. Nevím, no, já tam fakt koleno nevidím. Asi ty pravidla vymýšlím na fleku. Jo, to jo, ale ona je, musíte teda... Melny, to je v pořádku. Kryju ti záda. Oh. Co to znamená, kryju ti záda? Není lepší kryt mu předek? Tam je to podstatný, ne? Jako jo, přišlo oko, takže to dává celkem smysl. No jo, vlastně on nemá oko, Ježišmarja, já úchylák. Ne, ty myslíš, že fakt narážel na oko? Tak jako dával by to smysl jako chránit si předek, když přijdeš o oko, já nevím. A že se podíval na toho malýho vedle sebe a takovým tím ironickým výrazem? Takové to... You know what I mean. Takový to... chrán si předek. Chápeš? Logia škodící. Je. A dej zrnom. Hele, Batmobil! Jo, vidím tamhle. A 60, ježišmarja, už to vidím, 60. Aha. Je to číslovka. Je to jen číslo, tak věk je tak jenom číslo. Tak to je pohoda. A jo, tu máš. A já ti něco přines, aby se ti při výcviku nic nestalo. Páni, díky. Mamka by chtěla, abych ti to dal. Je to půlka jejího náprsníku. Já mám tu druhou, aby jsme měli pocit, že je s náma. Nosí hrdě. To je prostě její podprda vejpůl, chápeš? Jako když byla korona, tak jsem říkal, že podprda je jako rouška pro dva, chápeš? Že můžeš chodit vedle sebe a mít jako... Jo, párová rouška. Ale tady to by mě nenapadlo, že... Tak víš co, Vikingové měli určitě různé, ještě divnější tradice. No, já si jaký myslím. No, hody kládou třeba, že? To není až tak divný. Já si taky občas hodím kládou vlastně. Okay. Zaparkuj se tady, prašané. Máme první rande a já ti držím. Ano, jsou pravý. Jsem pravý, proč by letadlo mělo ňatra, takzvané poprsí, bych to nazval. Kamo, ona to tak aj přímo podá. Ona tak prostě podá, jako by se jednalo o ňadra. Přímo to tak řekne. Jo, řekne to tak. Já vím, je to letadlo, nemůže mít ňadra, nejsem blbej. Ale slyším to tam takhle. Frank needs to be fed twice a day and under no circumstances should he be let out of his cage. Unlike me this weekend. Já jsem to pochopil. Samozřejmě děcka nemusíte, nic to neznamená. Co tím paní myslela ve tusi pro děcka, co na to koukají na tato video? Paní myslela to, že konečně po tom školství, kdy prostě vyučuje ty děcka každý den za dnem, má dovolenou a může jít klidně na pláž třeba. Odpočívat, třeba opalovat se. Opalovat se, nebo... Jít na zmrzlinu. Jo, a může jí lízat tu zmrzlinu. A přidávat a tak. Jdeme dál! Jo, jdeme. Proč to vždycky musí pokračuje. Jak jdeme? By Odin's beard, what I saw, boy. Oni chtějí ještě, aby ses na to zakoukal a dej k tomu text vyzkoušej můj párek. A, fakt je nechutná ta postava, ty vole. Mine's bigger than yours. Ta mě vždycky dostane do kolen tahle ta scéna. Moje větší je ta tvoje. Ale známe to. I s malinka špárkem jde zahrát velké divadlo. A jde vědět, že on to s tím kladivem ani pořádně neovládne. Nagging Neptune! Back, you twisted tongue! You will not lick me! Pane bože, SpongeBoba musí milovat každý, jo? To prostě, když pak vidíš něco takového, tak tě to docela vyvede z míry. Co to je v tom okně? Já ho chápu, je to den díku vzdání, ta ženská tam je opřená o stůl a povídá si s ostatníma pozvanýma hostama, on pojídá... Co se jí vlastně, jaké maso, to je nějaký kohout, jo? Ale vypadá to úplně jinak. Heartfelt from you, Sinbad, you don't have a heart. That's what I like about you. That's what I like about you. Už takhle někdy laškovala s klukem? S nějakým z východu? To ti povím po hovore. Ah! Ahoj, high five!
Clive, večer si přijď zatancovat, ale ne, že budeš zase sama ruka. No, jako je to high five prostě, tak jako chápeš, ono to pak není tak uchylný, když je to prostě ruka, celá ruka, celý ten týpek je ruka, jo. No ale prostě, kdo by... Ach, dobré. Ten podtext tam je. Je to tak. Pane bože. To je... je jak čím je Ferda? Čím na to Ferda? Je to dobré. A, je to dobré. Kámo, ale ja som Ferda Mravca pozerala ako malá, keď som toto niečo, ja by som chcela seba vidieť, ako malá Klariska pozera tú telku a ako sa tvarila, keď tam zbadala takúto scénku. Nejvíc bolo, jak ten Ferda úplne mu skamenil, úplne mu stuhnul výraz, když najednou začal tahat. Co to deláš? No ne, úplne, co to deláš? Přestaň. Kukuj na to děti! Ferda Mravec, jo, Brock Pitlick, to je dětství každého z nás, takže... Tak, tak. To člověka asi trochu zaskočí, no. Co mi už zkazilo dětstvo, děkujem. Ty si nepošpiná princezna, pamatuj. Aha, ano, ano. Fůj, musíš sehrávat tuhle tu roli, když kolik holek teďka za tebou stojí, teďka reprezentuješ. Zase šli. Takhle se sklouzit kadidle. Vidíš to sice jako malej v té pohádce, ale prostě... Koho to tak Max rozruší? To rodiče, co to kouká s tebou. To, že koukáš na něco takového a vidíš tam typka, jak fetuje, tak prostě neznamená, že se z tebe stane feťák, jo. To spíše takové ty alergické maminy tohle to budou jakoby řešit. Ty fakt jako i taková malá špetka úchylnosti dokáže hodně rozvášnit. Budou potrestáni, nebo je někdo zachrání? Zpátky, ty kapitalistický psi. Ne, ne, to je zastrašení. Ale, to není moje. Toto bolo dosť divné. Nemám slov. Náhodou, keď určíš, mak bol mega typek. Áno, ale to sú... Taký šarmantný, viď, Clarisu? Jo. Taký kocúr. To charizma. Jdeme dál. Chci, aby sme už neříkal, pane Orine, vezmi si den volna. Užij si ho třeba s robotkami, nebo podobně. Aha, díky. Doktore, ten moc. Ja si vedela, ako som mu trošku triasli ruky. Tomu robotovi. Neviem, či si to všimol. On sa už ako natřásal. Už ty robotky. Robotky. No áno, ja som myslela, že bude nervózny toho, že si predstaví, ako by tá noc s tými robotkami vyzerala. Jo, takhle, akože spíše takový ten robot panic, co ešte ako proste neví, co ho čeká, takže jo, je takový... Jo, áno, nie je skúsený. Chudák Orbit, nebo jak sa to sakra menuje. Užij si ho s robotkami, jo, takže dobře víme, na co to odkazuje. Rexičko, zlato. Kde pak seš? Cítím, jak se rozpaluju po všech stránkách. Aha! Tohle nemá vůbec co dělat v pohádce toto. Vůbec! Jakými přednostmi vás prezident hned poprvé uchvátil? No, má hezkou vlasovou hlavu a do jeho obrovských rukou se mnoho vejde. Oh. Ty vole, nečudujem sa, že to má 52%. Predstav si to dieťa, ktoré pozerá na tú telku. O, je tam pes? Je to psí veličenstvo, to bude určite moja obľúbená rozprávka. A tá mama v kuchyni, tam varí obed a zrazu, no, tak všetko sa zmestí do jeho rukou, alebo niečo také tam povedal. A tá mama, prosím, príde k tej telke, vypne ju, rozbije ju. Alarm v tej hlave, materský instinkt má chuť tú telku bie rozbiť. Presne, presne. Materský instinkt. I ain't ever home. Yeah, because I've been at work, working my butt off all day and night, and then I come home to find you here with another girl. What did you expect? You work all the time and I have needs. No, je to zbytečné babrání jako moc do hloubky, hledání něčeho v něčem, co zrovna jako moc úchylný být nemusí, jo, prostě jen si ji nahradila jinou blondýnou a Bůh ví, co jsou ty její potřeby, jo, a jo, o jaké potřeby se klidně aj může jednat, chápeš, jako, takže tak, jako. Mm-hmm. Samozřejmě se může jednat o to, že ona se sama neumí uvařit, sama se neumí uklidit, já nevím, co všechno pro ní normálně dělá, když nepracuje. Tohle je hrůzák hrozivý. Ha, ten je velký jako můj. Ten je velký jako můj. No ještě, no, zachránili to pěkně. Jo, jako perlička bych řekl, dobrá.